Takže nazdar kamarádi, zdravím vás všechny, co mám ve skupině Automotorky Morava a taky ve skupině Morava Cars.cz. Teďka tady mám pro vás takovou velice výhodnou nabídku, takže to rozhodně neproserte, jako vždycky. Hele, mám tady TDIčkový, šestikvaltový, kombíkový auto za parkaček. Investice veškerá žádná, teď momentálně, technická tam je, je to model 2000, jako daň neplatíte. A cenovka bude vedena potom v inzerátu, je to teďka na zimních pneumatikách, jsou tam 4 kotoučové brzdy, má to anatomický sedáky, má to klimatronik, má to nastavitelný volan, nastavitelný sedačky, okna, všechny 4 elektrika, zrcátka elektrika, tónovaný skla s atestem, dostanete ještě 2 čelní světlomety, protože jsou zašly z těch závad, akorát kosmetika. Jinak jízdně je to úplně super, je to fakt za 6 litrů, je to PDčko 85, a poctivý kilometry dlouhodobě jeden majitel tady v republice. Jo, takhle z hodově to vypadá pěkně, ale když potom dojdete blíž, tak jsou tam prostě na opravu nějaký kousky, nějaký rožky, drbky prostě a hlavně na výměnu pravej blatník. Jinak ten interiér je fakt pěkný, zachovalej. Loketní opěra, jak jsem povídal, 6. kvalt, takový krásný modrý interiér. Sedačky nejsou poškubaný, tady je ještě ten, tady je potah, originál Volkswagen. Všechny 4 okna, elektrika, zrcátka, elektrika, nastavitelný výškový volant od sebe k sobě, nahoru dolů, pumpičková sedačka nahoru dolů taky. S tím fóliím tady jsou atesty, má to ty hagusy, nemá to kulu, zase nějaký drbky prostě, světla dostanete, jsou tam dvě zánovní depa ještě, tady nějaký kreten. V minulosti se to pokoušel zalakovat nějaký škrábance druhou barvou, takže úplně jednoduše to půjde nějakým acetonem s tam sundat. Jinak ta karoserie a ten lak je prostě pěkný, to z něj taková hruza. Jak povídám na výměnu, tady ten blatník, který nebudu ukazovat, ten je prostě škaredý. Kilometry jsou jasný, poctivý, spojka je výborná, podvozkově to je dobrý, brzy jsou taky dobrý. Cena bude bez 5000 za 40, takže si asi odhadnete, kolik to bude stát. Evidenčka 4 kila, a aby se to napsalo na vás na magistrátu, z klasických 800 poplatek. Auto je dobrý, pěkný, závady jsem tam žádný nenašel, to je důležitý. Jako žádný zbytečný, zase takový ti honí brci tam budou vymýšlet, že to je někde škráblí, nebo že to má kilometry. Aby se taky mohli konečně věci probudit a uvědomit si, že dneska má jakékoliv Superb 800 000 tady z toho roku výroby. Tak nastartovalo to pěkně, problikne kontrolka oleje, zhasne, svítí tady back, jenom pytel, RPG to má 4, má to dokonce, co to má protiproklus, jenom rádio na flešky, klimatronik. 6 kvalt, sedačky jsou bezvadný, boční vedení suprový, stropnice pěkná, čistá, dírky ve skle, veškerý žádný, jenom bordel teďka. Dám si kávu, doporučuju, ale to bude chtít, tak hnedka volejte, než to zase proserete. To je horký. Jo, takže to je tak všecko. Zatím čau.